Kdyby roztála Antarktida, hladina moří by se zvedla o dalších 65 metrů. Dopady by byly katastrofální. Představte si, že by 160 milionů Bangladéšanů muselo odejít kvůli obrovským záplavám. Přidejte záplavy v Číně a v Barmě a máte obří uprchlickou krizi. Zničující účinky globálního oteplení mohou být blíž, než tušíme. Hluboko v oceánu se ukrývá málo známý faktor, který může celý proces dál urychlit. Ohromná ložiska zmrzlého metanu, silného skleníkového plynu. Množství metanu v oceánu je mnohem větší než celkové množství metanu a oxidu uhličitého z fosilních paliv. Když se oceán dostatečně zahřeje, pak metan rozmrzne a vystoupá z oceánu do atmosféry. Globální oteplení tím dostane steroidovou injekci. Jestli se to stane, dostaneme se za bod zlomu. Na svět udeří kolosální hurikány. Oceány budou příliš horké, aby v nich byl život. Sucha, lesní požáry a hlad budou pustošit celé kontinenty. Florida zmizí, spolkne jí stoupající oceán, stejně jako stovky měst po celém světě. Spojené státy a další země budou doslova k nepoznání. Jak můžeme zabránit tomuto planetárnímu Armagedonu? Víc než 160 států podepsalo smlouvu o snížení emisí skleníkových plynů. Dopad na Evropskou unii bude veliký. Ale Spojené státy a Austrálie odmítly podepsat, údajně v zájmu hospodářského růstu. Rychle se rozvíjející státy jako Čína a Indie jsou z dodržování stávající smlouvy osvobozeny. Myslím, že veřejnost si není vědoma závažnosti situace. Ale pokud nedonutíme největší světové znečišťovatele, aby souhlasili s takovým sebeomezením, bude celkový dopad ve smyslu odvrácení klimatické změny minimální. V Evropě už vznikl systém emisního obchodování. Avšak ve Spojených státech zatím plán boje s globálním oteplováním neexistuje. Jeden z předních amerických vládních vědců tvrdí, že podle výzkumů jsou nebezpečí globálního oteplení zamlčována. Za 30 let mého působení ve vládě nebyly restrikce ohledně informování veřejnosti nikdy silnější než teď. Američtí vládní představitelé popírají, že by někoho umlčovali. Veřejnost si ale sama začíná uvědomovat vážnost situace. Nedávné průzkumy ukazují, že většina lidí považuje globální oteplení za globální problém a že se vláda musí podílet na jeho řešení. Kdybychom o hodně zvýšili daně z benzínu do aut a uhelnou daň na uhlí spalované v elektrárnách, urychlilo by to vývoj čistších technologií. Vzít věci do vlastních rukou je jediný způsob, jak přežít. Přestaňme mluvit o nových čistších energiích, autech na alternativní pohon nebo o větrných farmách a začněme do nich investovat. Trend je zcela zřejmý. Všech 10 nejteplejších let nastalo po roce 1990. Ale další hrozba zvýší teplotu na nepředstavitelnou úroveň. Je to hrozba, o které jste možná ještě neslyšeli a nazývá se gamma záblesk. Exploze tak intenzivní, že by se po ní podle vědců Země doslova usmažila. Gamma záblesk je nejenergetičtější jev ve vesmíru. Gamma záblesk uvolní trilionkrát víc svítivé energie než slunce. To je moc. Ke gamma záblesku dochází při kolapsu masivních hvězd nebo jejich kolizi, kdy se uvolní masa energie ve formě gamma záření. Kdybych měl gamma záblesky zařadit, dal bych je na první místo vzhledem ke zkáze, kterou způsobí na Zemi. V ohromném vesmíru dochází k těmto zničujícím explozím zhruba jednou denně. Uvnitř naší galaxie k žádné nedošlo stovky milionů let, ale podle vědců se to může stát. Není nic, co by v zásadě vylučovalo, že k takovému záblesku dojde v naší blízkosti. Kdyby jeho výtrysk směřoval k Zemi a byl v naší galaxii, pak mluvme o vyhynutí. Znamenalo by to vyhynutí. O gamma záblescích jste možná ještě neslyšeli, protože byly objeveny teprve nedávno a vláda Spojených států je po léta tajila.
Záblesky gamma vyzařují stejný typ energie jako jaderné bomby. Ve vesmíru byly objeveny v 60. letech během studené války za přísně tajných experimentů. Kdo má atomovku? To chtěl vědět Pentagon. Proto vyslal na oběžnou dráhu družici Vela a ta najednou začala zachycovat jakési nové výbuchy z vesmíru. A nastala panika. Zkouší snad Sovětský svaz novou generaci vesmírných zbraní a provádí výbuchy pokročilých vodíkových bomb v kosmu? V Pentagonu zjistili, že tyto masivní záblesky radiace nepřicházejí od Sovětů, ale z miliardy světelných let vzdálených míst. Spadl jim kámen ze srdce. Veškerá zjištěná data pak skoro 10 let tajily. Jako přílivová vlna se najednou vynořovaly nové informace o jevu, o kterém do té doby neměla astronomická obec žádné tušení. Vědce od začátku ohromná energie gamma záblesku fascinovala. Studie odhalily, že k nim dochází překvapivě často. V 91. vypustila NASA satelit nazvaný Comptonova Gamma Observatoř. A raketoplán Atlantis z gamma observatoří odstartoval. Za asi 10 let svého fungování zachytila Comptonova observatoř okolo 2700 výbuchů. Po kolapsu hvězd, který vyvolává gamma záblesky, může vzniknout černá díra. Černé díry mají dlouhodobě pověst temné hrozby z vesmíru, ale skutečný galaktický paprsek smrti je výtrysk gamma záření při vzniku černé díry. Uvolněná energie se rovná síle milionů vodíkových bomb. Aby nás pohltila černá díra, musela by být uvnitř naší sluneční soustavy, což je šance 1 k milionu. Ale gamma záblesky mají dost síly, aby Zemi usmažily i z hlubin galaxie. Záblesky gamma mohou vzniknout stovky, tisíce světelných let od Země. A přesto zničí atmosféru a zlikvidují život na Zemi. Blízký záblesk by vystřelil k Zemi během minuty gamma záření 1000krát žhavější a jasnější než Slunce. To by vyvolalo tlakovou vlnu, která by prorazila zemskou atmosféru. Cokoliv v přímé trase záření by bylo sežehnuté a po celé zeměkouli by se rozlil intenzivní žár. Oceány by se vypařily, úroda by se rozstavila. To by byl skutečný zánik světa, jak ho známe. Pravděpodobnost, že Zemi zasáhne gamma záblesk, je velmi malá. Ale představte si, vědci si myslí, že k tomu možná už došlo. Máme fosilní důkazy o vyhynutí druhů, které podle paleontologů možná způsobil vulkán, možná virus, a já tvrdím, že to byl záblesk gamma. Vědci nyní zkoumají trilobity, prastaré fosílie z oceánů, aby zjistili, jestli byl gamma záblesk příčinou velkého vymírání druhů v Ordoviku, což bylo druhé největší vyhynutí v dějinách Země. Americká vesmírná agentura NASA mezitím vyslala družici Swift, aby snímala četnost a umístění gamma záblesků. Swift obíhá Zemi a když dojde ke gamma záblesku, detektor záblesků to zaznamená, družice se natočí směrem k němu a namíří teleskopy daným směrem. O gamma záblescích toho moc nevíme, ani to, jak chránit naši planetu, kdyby nějaký mířil naším směrem. V současnosti nemáme žádnou ochranu. Gamma záření se pohybuje rychlostí světla, takže na nebi by se náhle objevil obrovský záblesk a bylo by po všem. Pro případ gamma záblesku je asi jediná pojistka lidstva využít futuristických prostředků, jak zachovat náš druh. Není prostě špatné mít zásoby. A těmi zásobami myslím vzorky všech zdejších druhů, mít něco jako archu. Ale spíš na úrovni DNA a ukrytou hluboko v Zemi, abychom případně mohli znovu osídlit planetu. Nějací lidé by museli být také pod povrchem, aby nás oživili, nebo už budeme mít chytré stroje, co nás obnoví. Dále je hrozba číslo 1 už mezi námi. V budoucnu dojde k pandemii. Pravděpodobnost, že se tak stane, je téměř 100%. Nebo číhá někde vysoko nad námi. Když zasáhne hustě obydlenou oblast, přijdou stovky tisíc, miliony lidí okamžitě o život.
Ptačí migrace, majestátní připomínka střídajících se období v přírodě. Hrozivá připomínka, že možná stojíme na pokraji nejničivější zdravotní krize moderních dob. Erupce zabijáckého viru zvaného ptačí chřipka H5N1. Udeří velkou silou a je neuvěřitelně smrtící. Podle expertů je pandemie, čili globální biologické zhroucení, nejen pravděpodobná, ale nevyhnutelná. V budoucnu nastane pandemie. Pravděpodobnost, že se tak stane, je téměř 100%. Všichni jsou mrtví. Co se stalo? Pandemická chřipka není žádná vzdálená hrozba z daleké galaxie, Vypust ty kanistry s plynem. jako byl cizí mikrob v klasickém díle Michaela Crichtona Kmen Andromeda. S městem je konec. Ta hrozba už je tu s námi. A my z historie víme, jak smrtící může být. V roce 1918 zabila španělská chřipka ve světě víc než 50 milionů lidí a tentokrát to může být ještě horší. Naše moderní globální vesnice je přelidněné a hektické místo. A vinou toho jsme zranitelnější než dřív. Globalizace. To jsou globalizované možnosti, ale také globalizovaná hrozba. Virus kdesi z Afriky nebo Asie nasedne do letadla a ocitne se ani ne za den kdekoliv na světě. V posledních několika desetiletích se infekce jako SARS a AIDS rychle rozšířily po celém světě. HIV zabil víc lidí než černá smrt ve 14. století. Zodpovědným chováním můžete snížit riziko, že dostanete AIDS, ale vezměte si virus, který se do vašeho těla může dostat s každým vaším nadechnutím. Právě to umí sezónní chřipka. Obyčejná stará sezónní chřipka si ročně vyžádá asi 500 000 životů. Ale její současný kmen H5N1, neboli ptačí chřipka, má mnohem ničivější sílu. Ten virus je mnohem nakažlivější a vražednější než virus obyčejné chřipky. Úmrtnost je okolo 50%. Když se touto chřipkou nakazíte, příznaky jsou děsivé. Lidi jsou absolutně zpustošení. V jejich tělech se odehrává skutečná válka. Většina mrtvých se doslova topí ve vlastních tělesných tekutinách. Přesně to potkalo mladou ženu z Vietnamu žijící v deltě Mekongu. 18letá Hoyin Thi Bit Tuan se nakazila od ptáka infikovaného H5N1. Nedlouho potom u ní zjistili ptačí chřipku. Jak vidíte, infekce vypukla v téhle plíci. Za pár dnů je vidět, že se infekce rozšířila všude v plicích. Virus pustošil Tuanino tělo. Dýchala přes respirátor, ale její stav byl beznadějný. Za několik dní zemřela. Báli se, že je ta nemoc nakažlivá. Tak ji spálili. Tohle je Tuan. Přivezli jsme ji domů. Tuan neměla šanci. H5N1 je nový kmen viru a to je důvod, proč je tak nebezpečný. Nemáte proti němu žádnou dřívější imunitu. Vaše tělo není připravené. Ale Tuanin případ je přesto vzácnou výjimkou z pravidla. H5N1 je zatím čistě ptačí chřipka. Ale může zmutovat a začít se snadno šířit z člověka na člověka. Zatím se to nestalo, ale viry mutují neustále. Mikroby se neustále zdokonalují, aby nás mohli lépe infikovat. Virus chřipky se šíří maličkými kapénkami při kýchání nebo kašli. Virus také celé hodiny vydrží na rukou nebo na klikách a telefonech, kde čeká na další oběť. Navíc H5N1 může zrát ve vašem těle víc než 2 týdny, než pocítíte nemoc. Takže můžete ve vší nevinnosti šířit nemoc dál jako moderní obdoba tyfové Mary. Ještě horší by bylo, kdyby se smrtící virus přenášel z člověka na člověka. A to chřipka dokáže. Pokud ptačí chřipka zmutuje a bude se přenášet z člověka na člověka, připravte se na pandemii. Všichni budeme ohroženi. Čísla jsou hrozivá a zneklidňující. Je dost dobře možné, že na pandemii chřipky zemře ve světě až 100 milionů lidí.